Takže odvážná nebo bláznivá jedenáctka. Pane Viktore, jak se cítíte? Výborně. Všechno závisí na vás jenom. Výborně, máme ty vás. No, jak se cítíte při zápase? Na vás spolehá celý tým. Jak to můžete vést? Nemůžete to Pane Orel, tak jak se cítíte po prvním zápase? Tak po prvním zápase se cítím velmi dobře, vzhledem tomu, že jsme vyhráli, bohužel penaltový dostat neprohráli, ale jak vidíte, tak oslavujeme. Jo, ty se dobře soudru, to oslavujeme jako divý, no, bublinky, že? Takže jsme dostali aj stravenku na jídlo a na pití, tak jsme rádi. A taky dobře, že jste vyhráli. Tak se pozdravím na hatíku. Co říkáš, pustil si několik gólů, bylo to strašně, ale nakonec jsme díky skvělé spoluhráči. Díky skvělé spolupráci jsme vyhráli nakonec za soupeřem. A co tomu řekneš, co? Takže co říkáš? Žádné vyjádření zatím. Jsi spokojený? Jej, holba tady skoro nemůže dejchat ani. Ale má pivo, má pivo. Como una vela a espionar el mundo misterioso, un paraíso llamado paradiso. Ven, te llevo. Baile sensual, noche romántica, melodía. Jedno je, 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 jedno